Stojí na kopcích, štíhle a vznešené, a zhlíží dolů do krajiny. Staví se jen v dobách hlubokého míru a za jediným účelem. Poznes člověka a jeho ducha alespoň na chvíli nad povrch země. Rozhledny. Turisty přitahují jako magnet střelku kompasu. Rodinám poskytují cíl procházek, milencům soukromí, putujícím romantikům nezapomenutelné zážitky a všem dohromady možnost vystoupat na vrchol a získat tak nadhled nad krajinou, nad lidmi, nad životem a nad smrtí. Rozhlédni se, člověče, než tě život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny. Jsme nad nejsevernějším okresem České republiky, Děčínem. Jen v málo kterých místech se setkáme s tolika různými tvářemi a proměnami jedné krajiny. Protéká jí největší česká řeka Labe, která se tu na posledních kilometrech své poutě Čechami probíjí ochranným valem pohraničních hor. Příroda zde pracovala jako sochař plný fantazie. Z pískovce stvořila věže, kaňony, skalní města i slavobrány. O kus dále zase vymodelovala hladké tvary planin porostlých lukami a borovými lesy. Nad nimi se pak zvedají kužely Lužických hor či oblé vršky Šluknovské pahorkatiny. Jsme v kraji, který jeho první návštěvníci, přicházející sem už koncem 18. století, nazvali poeticky Českým Švýcarskem. Nebyli to turisté tak, jak je známe dneska, byli to většinou hosté místní šlechty, byli to lovci nebo romantičtí tuláci a neměli pochopitelně k dispozici žádné mapy ani turistické průvodce nebo značkované cesty, ne. To všechno přišlo až mnohem později. Teprve když sem v polovině minulého století labské plavební společnosti vypravili první parníky a když se v Děčíně ozvalo zahoukání prvního vlaku. Pak už se majitelé velkých panství na Děčínsku, Thůnové, Kinští, Lichtenštejnové, Klariové, sami začali starat o to, jak vyjít narůstajícímu přílivu návštěvníků vstříc. K poznávání krajiny patřilo samozřejmě také rozhlížení. A tak se zde častěji než v jiných místech naší země začaly objevovat první rozhledny. Věřte či ne, ale na území dnešního Děčínského okresu bylo v minulosti postaveno téměř 40 vyhlídkových staveb, což je rekord, který nikde jinde v republice nemá obdoby. Škoda, že dnes již můžeme navštívit jen necelou čtvrtinu z nich. Nejslavnější a také nejstarší rozhledna na Děčínsku stojí na Sněžníku. Podívejte se na tu krasavici. Hádali byste jí 135 let? A víte, že vůbec nebyla původně stavěna jako rozhledna? Na počátku totiž byla potřeba provést přesná geografická měření, na kterých se v polovině minulého století dohodly tři středoevropské státy – Rakousko, Sasko a Prusko. A vrchol Sněžníku se pro vyměřovací práce hodil jako málo který jiný bod v okolí Děčína. Jenže Sněžník byl v té době hustě zalesněn a tak by bývalo nutné buď les vykácet nebo postavit dočasnou dřevěnou konstrukci. Majitel děčínského panství hrabě František Antonín Thún se však rozhodl, že na své náklady nechá zbudovat věž kamennou. O vypracování plánu požádal drážďanského architekta Hendla. Ten předložil plán 33 metrů vysoké věže, bohatě zkrášlené různými zdobnými prvky v tehdy módním alžbětinském stylu. Jistě se jako stavitel nechtěl nechat zahambit, už také proto, že si byl vědom, že nová dominanta bude viditelná až z jeho rodných Drážďan. A navíc si jistě říkal, ať pan hrabě za takovou výstřednost, jako je kamenná vyměřovací věž, také něco zaplatí. Pan hrabě opravdu platil.
Na 20 tisíc zlatých přišla jeho pokladna. Ale výsledek stál za to. I hned po dokončení na podzim roku 1864 přišli zeměměřiči, kteří věž využívali až do rakousko-pruské války. A pak začali přicházet první návštěvníci. Pěšky, na kolech, či dokonce v kočárech. To v případě, když šlo například o členy z knížecích, či dokonce královských rodin. Ano, i korunované hlavy stály na této vyhlídkové plošině, aby obdivovali nádherný výhled na české Švýcarsko. V roce 1936 jeden z děčínských průkopníků dálkového přenosu obrazu tady zachytil první televizní signál. Bylo to z olympijských her v Berlíně. Když se podrobně budete dívat, tak možná, že to někomu něco připomene. Ano, tady se natáčel úspěšný film Větrná hora. Právě jsme přistáli nad Děčínem, na kopci, který se jmenuje Velký Chlum a má dva vrcholy. Na tom nižším, kam není vidět, tam kdysi byla postavena v roce 1898 dřevěná rozhledna, kterou postavil horský spolek, děčínský horský spolek pro České Švýcarsko. A ta rozhledna nevydržela, jestli schořla nebo spadla, to já nevím. A v roce 1930 proto se rozhodli a postavili tuto novou kamennou věž, že právě teďka stojím. A jak jsem se dozvěděl, nedávno prý prodělala generálku. Ale mám-li být upřímný, potřebovala by opravit trošku znova, ale funguje i, protože tady dole, když půjdete se mnou, pojďte, možná, že se kamera může podívat, je vidět, že sem lidé chodí. Tábořiště, stůl, takže se věž těší zájmu, což je fajn. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Podívejte se na tuto zvláštní rozhlednu. Stojí na kohoutu jižně od Benešova nad Ploučnicí. Zvláštní je tím, že je napůl kamenná a napůl železná. Dnes je bohužel ve velmi špatném stavu a kvůli okolním stromům z ní není téměř žádný výhled. A toto je studenec u České kamenice. Železná věž z roku 1888. Po jizersko-horské Slovance druhá nejstarší rozhledna tohoto typu u nás. Jaký je její současný stav, vidíte sami. V roce 1997 byl dokonce vydán výměr na její zbourání. Ale tehdy se rozumní lidé vzbouřili a dosáhli toho, že stavba byla prohlášena za kulturní památku. A je tedy naděje, že bude zachráněna. I přes nebezpečí, které nám hrozilo, jsme na ní vystoupali. Některé kusy plechu jsou nenávratně zničené, ale jako celek je rozhledna stále ještě pevná. Podívejte se s námi, o jaké pohledy bychom jejím zbouráním přišli. Vrch zvaný Tanečnice naleznete ve Šluknovském výběžku západně od městečka Mikulášovice. Nejdříve zde stála v letech 1886 až 1903 tato dřevěná vyhlídková věž. Stavba, kterou navštívíme, je už druhou rozhlednou na tomto místě.
Jsme na vrcholu Tanečnice. Do Mikulášovic, odkud jsme sem přišli, je to jenom pár kilometrů. A do Německa je to, jak se lidově říká, co by kamenem dohodil. A za mnou je věž, neboli rozhledna, vysoká 26 metrů. Mimochodem, toto malé městečko má celkem 3 nádraží a z každého z nich sem vede značená cesta. Obec, která má 3 nádraží, musela mít v minulosti i vážené měšťany a řadu spolků. Jedním z nich byl i slovutný Mikulášovický okrašlovací a horský spolek. Právě ten se zasloužil o obě rozhledny, které zde postupně stály. Tato mohutná rozhledna je postavena z kamene a cihel, jak sami vidíte, a pochází z roku 1905. Bývá odtud, když je pěkné počasí, tak jako dnes pěkný výhled až do Německa. Je vidět nedaleké městečko Sebnitz, tajuplnými třichovským skalám, to je na jih, dále k vrcholkům kopců na Labi, na východ k Lužickým horám, ale i do nitra Šluknovského výběžku. Ale tam už na nás čekají další rozhledny, Děčínska a Lužických hor. Vlčí hora je název vrcholu a stejnojmenné osady nedaleko Krásné Lípy. Na vrcholu stojí starobylá cihlová rozhledna z roku 1888, postavená horským spolkem pro nejsevernější Čechy. Tento německý turistický spolek udělal pro oblast Šluknovského výběžku opravdu velký kus záslužné práce. Budoval cesty, stavil chaty, rozhledny, vydával průvodce a mapy a postavil dokonce silnici, kterou zpřístupnil velkou část jetřichovických stěn. Rozhledna na Vlčí hoře je zvláštní tím, že se o ní již téměř 40 let starají, a dobře starají, soukromé osoby. Na obrázku vidíme vyhlídkovou věž na Dymníku u Rumburku. Rozhledna, která pochází z roku 1896, byla při příležitosti svého nedávného stoletého jubilea kompletně opravena a zase slouží veřejnosti. Pozorný návštěvník si možná všimne pamětní desky, umístěné vedle vchodu do rozhledny. Z ní se dozví, že věž se původně nazývala Augustova věž. Pojmenovali ji tak vděční rumburští občané na počest svého radního Augusta Venšucha, který se vlastními financemi výrazně zasloužil o její vybudování. Také na Děčínsku mají své vyhlídkové objekty nejen hory, ale i města. Jedním z nejhonosnějších se donedávna pyšnilo město Varnsdorf. Tak to vypadalo sídlo horského spolku pro nejsevernější Čechy na hrádku ve Varnsdorfu v době svého otevření v roce 1904. V jeho reprezentativních prostorech se pořádaly nejen schůze, ale i společenské bály a na jeho věž se vodili hosté, aby se pokochali jedinečným pohledem na Lužické hory, Šluknovsko i přilehlou část Německa. A takhle to vypadá na Varnsdorfském hrádku dnes. Další ze smutných příkladů nepovedené privatizace, na kterou město doplatilo ztrátou své někdejší dominanty. Toto je rozhledna na Jedlové. Dnes asi nejznámější vyhlídková stavba v oblasti Lužických hor. Zásluhu na to má jak hora sama se svými 774 metry, je totiž třetím nejvyšším vrcholem celého pohoří, tak i její novodobá historie, která je příkladem nezlomné vůle lidí dokázat téměř nemožné. Věřili byste, že tuto chatu a rozhlednu tady na kopci Jedlová navštěvovalo mnoho lidí už před víc než 100 lety, chodilo jich sem několik stovek denně. Však taky v turistických časopisech tehdejších se o ní psalo jako o Rigi Lužických hor, to především proto, že je odtud krásný výhled. Až do vnitrozemí Čech, na druhé straně až za hranice Saska. A v roce 1779 při své inspekční cestě po severu Čech ji dokonce navštívil, ano, správně, sám Franz Josef I. To však ještě rozhledna nestála.
Spolek pro nejsevernější Čechy ji vybudoval o 112 let později, přesně v roce 1891. Stavební komitet tehdy neponechal nic náhodě. Nechal si dokonce předložit dvě alternativy věže, železnou a kamennou. Naštěstí vyhrála ta druhá, jinak bychom tu dnes asi plakali podobně jako v případě Slovanky či Studence. Rozhledna je tedy vystavěna z čedičového kamene a je 23 metry vysoká. Sem na tento ochos vede 125 schodů, můžete mi věřit, sám jsem si je vyšlápl. Tady na vrcholu té věžičky kdysi prý bývala lucerna, což pro obyvatele okolních obcí a měst bylo něco jako maják v moři lesů a lužických hor. No a takovýhle výhled je jeden červnový podvečer. Jak jsme si řekli, rozhleden bývalo na Děčínsku mnohem víc. Ukažme si alespoň některé z nich, které podlehly nelítostnému zubu času. Zanikla rozhledna na Chmelníku u Děčína. Zanikla rozhledna s hostincem na Kamenném vrchu u Binovce. Vyhlídková restaurace na Špičáku u Varnsdorfu. I vrch s tak krásným jménem, jako je Jitrovník. Zanikly i mnohé další. O kolik krásných výhledů jsme přišli. O kolik slastných okamžiků. Vždyť co už víc povznese člověka, než výstup na rozhlednu a pohled do údolí. A přece, ještě před několika lety nebyla ani polovina z těch dodnes stojících rozhleden přístupná. A dnes? Zdá se, že se časy mění. Vzhůru na rozhledny, jasná Jitra a pěkný výhled. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opus svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny, rozhledny se, tím netají, že nás lidi rádi mají. Planík a kleť, sněžník a děd, tolik krásy prostě nelze nevidět. Všechnu tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna. Pohledna nabízí své ochozy. Na nich nejsme jenom malí ubozí. Z nich lze volat do kraje. Lidi, podívejte, tohle krása je. Rozhlédni se, člověče.